No má jak teď. Dej ti dolů, dneska. Já to jednou vidím, co? Tak se jednou počasé. Ještě jednou, že? Fuj. Není to dobrý, tak já to šlo suchy. Ne, dezinfekce není dobrá. No, tak to je takový, víš, jako. Já vím, no. A líp máš rád. Tady líp máš rád. Ne, jo. Míří prostě na hlavu. A to bolí huba, ale. No.